Děkuju. Takže první věc, pokud si rádi klikáte skrz prezentaci, tak ji najdete na té adrese, co vidíte. Druhá otázka, kdo už používáte Timbr ve svých projektech, tak si běž sednout na jednu přednášku, protože to bude úplně zbytečný. Ale jinak se podíváme, co je vlastně šablonový systém a jak řeší takzvaný špagetový kód. Což v podstatě jde o to, že máte PHP a do toho mícháte HTML a nedej bože JavaScript a dělá v tom hrozný bordel a vůbec se v tom nedá vyznat, natož to udržovat. Co se týká šablonových systémů, tak u všech z nich platí, že jde o oddělení aplikační vrstvy od té prezenční. Do šablony se posílají už předzpracovaný data a ta šablona jako taková, nebo ten samotný šablonovací systém, řeší jenom zobrazení, nic jiného v ideálním případě. Což má několik výhod. První z nich je lepší čitelnost a přehlednost kódu, protože prostě čím delší soubory máte a čím víc je na první pohled vidět, o co jde, tím lepší se to udržuje jak vám, tak vašim případným následovníkům, nebo pokud děláte v týmu, tak je to prostě praktičtější. Vlastně vám to umožní i ve WordPressu, který není úplně nejlepší programovací jazyk na nějaký moderní přístupy, dodržovat MVC přístup, takže máte nějaký model, view a controller, který vám zpracovává data, máte to oddělený, což kromě nějakých duplicit v kódu a samotný modularitě vám přináší ten bonus, že jste schopni mít kodéra, co vám zpracovává HTML šablony, ať jako externistu nebo u sebe ve firmě. A pak máte toho programátora, který to nasadí na ten WordPress, anebo v podstatě klidně na cokoliv jako jinýho, na Laravel, Symfony, na něco vlastního. A nemusíte to řešit. Oba dva z nich můžou pracovat ve stejnou chvíli. Pokud máte úplně za mě ideální workflow, tak vám koder připraví celou šablonu v Twigu nebo v Blade nebo cokoliv, co používáte. A vlastně ten programátor do něj pak nalije data, ale klient už může vidět, jak se to bude celý chovat. Můžete to otestovat, aniž byste zatím měli hory custom programování pro WordPress. Tak mezi tři nejznámější šablonovací systémy patří Latte, Blade, Twig a Symfony. Myslím, že i Blade, i Twig jsou různým způsobem napojený na WordPress, ale my se dneska budeme dívat jenom na Twig, protože má takový napojení, který nevyžaduje příliš velkou programátorskou znalost, nebo prostě nemusíte řešit problémy toho, jak napojíte něco, co nebylo dělané pro WordPress na WordPress, abyste to mohli používat. Twig se od těch ostatních v podstatě moc neliší, jsou to detaily, které poznáte, až když se do nich dostanete. A zároveň není problém přecházet mezi jedním a druhým. Za mě je to mnohem jednodušší, než když se z gruntu rozhodnete používat Gulp, protože je to modernější, nebo chcete vyzkoušet Webpack. Naučíte se nějakou základní logiku, jak fungují, a pak si dohledáte 3-4 základní syntaxe a už můžete jet. A Timbr je plugin, který za vás vyřeší integraci Twigu do WordPressu. Jak jste viděli, Twig je tu od roku 2009, Timbr má první implementace od 2013 a úplně poprvé, myslím, že byl v repozitáři 2.15, je to v podstatě poměrně stará věc, ale vlastně používá pořád za mě dost malé množství lidí na to, kolik práce vám to zjednoduší. Výhodou je, že vám přidá základní data, který WordPress už má, nemusíte to připravovat, programovat, jede to tam out of the box a snaží se vyřešit základní problém, že WordPress je hezký, ale loop fakt ne. A tím pádem vlastně adresuje ten problém, proč je WordPress ošklivý programovací systém, a řekne vám to každý člověk, co programuje něco jiného, protože se mu už do toho nechce se hrabat v PHP, HTML dohromady. Tak jak by to mohlo vypadat? Máme úvod článku v 2016, vypadá to celkem přehledně, máme tam nadpis, pak vypisujeme excerpt, obrázek, obsah a pak dole pod tím jsou ještě nějaký metadata. Zatím je to přehledný, ale když se podíváme, co dělají ty dvě funkce excerpt, tak máme další řádek a ještě jeden, když tam vypíšeme thumbnail, ale v podstatě jsme neudělali vůbec nic složitýho, jenom říkáme vypiš to jenom v případě, že to dává smysl. Tak a takhle by to vypadalo zapsaný v Twigu. Máme post ID, třídu, nadpis,
Zjistíme, OK, je tady excerpt, pokud jo, tak ho vypiš. Je tu obrázek, pokud jo, tak ho vypiš. Získej mi srdce set, jako alt dej post title a tady mi vypiš obsah. Prostě to, co jsme předtím potřebovali mít na dvou slajdech a bylo to nečitelné, nebo minimálně za mě, jsme tu schopní změstnat za poměrně malý kus. Tak a to bylo takový preview a teďka otázkou je, jak to zprovoznit ve své vlastní šabloně. Můžete to samozřejmě použít i pro šablonu, která již existuje, ale pro, za mě se to hodí nejvíc na šablony na míru, který prostě budete spravovat, víc si s nima hrát a máte na to čas. První věc je samotná instalace, kdy si buď můžete vybrat, že to nainstalujete jako balíček pro Composer, nemusíte nic řešit externího, žádný aktualizace, nikdo vám to nezbourá, nebo můžete vybrat plugin Timber z repozitáře. V podstatě je to jedno, oboje dělá to samý. A jde o to, jak chcete řešit aktualizace, nebo jestli chcete zafixovat klienta na to, že už prostě si tam nedá novou verzi bez toho, aniž by vy jste to nevyzkoušeli a neměli jistotu, že se to nerozbije. Pro zjednodušení a inspiraci můžete použít Starter Team, který přímo tým za Timbrem připravil, kam doporučit pokaždý, pokud nevíte, jak něco vyřešit, nebo jste líní si to napsat sami, tak se podíváte, jak vypadá ta struktura a připravíte to pro svojí. Tak. Samotná implementace probíhá v několika fázích. První z nich je, že si připravíme data, což bude náš model, který je posílá. Můžeme využít úplně běžný WordPress soubory a šablony, tak jak to znáte, například do single.php. Místo toho, aby tam byl klasický obsah get header, get footer a pak vypisování loopu, tak můžeme říct, zavolej si Timbr a získej kontext. Ten je nějaký globální, to si pak ukážeme, co všechno v tom může, aby mělo, nebo by mělo být. Druhá věc je, že si přidáme aktuální stránku do kontextu, což vidíme tady. Timber get post, to vlastně za nás vyřeší to, že dostane aktuální data, případně můžeme přidat cokoliv dalšího, co potřebujeme. A poslední věc je to, že si zavoláme naše view a řekneme Timber render, a zavoláme si single twig, což jsou soubory, které vlastně spravují ty twigové šablony. Jen tak jako side note, render twig můžeme zavolat kdekoliv, kde potřebujeme, takže například třeba v shortcodu, pokud vypisujete něco, co už máte někde připravený, tak to nemusíte tvořit znova, prostě jenom pošlete data do Timberu a máte to. Můžete vlastně dodržovat podobnou strukturu, jak jste zvyklí, což za mě má tu výhodu, že pokud přijde někdo nový k projektu a nezná Timbr, nezná Twig, tak aspoň to nemá vlastně zesložitěný o to, že vy máte nějaký vlastní framework nebo nějaký způsob práce a on pořád vidí, jak ty věci spolu souvisí. Samozřejmě to můžete zrušit a celý to mít v index.php a taky se to občas dělá, ale myslím si, že tady to vlastně to dělá jako víc použitelný a otevřený na další údržbu. Tak, pak samotná Twig šablona vlastně slouží k zobrazování dat v rámci té celé stránky anebo jednotlivých komponent. Je to teda to naše view a v podstatě je to HTML layout, který je pak při chvíli vykreslení naplněný datama z PHP. Máme v něm přístup k tomu kontextu, který jsme si definovali na začátku, takže pokud máme post jako objekt, můžeme si zavolat title nebo další metody, co tam máme. A v zásadě není možné volat PHP, jsou tam nějaké výjimky, třeba do action, aby jsme mohli pořád používat funkce, které jsou ve WordPressu nebo obzvláště ve WooCommerce zabudované. Případně si v krajních mezích můžete zavolat i function, ale doporučuji to nedělat, prostě si zvykněte na to, že data se tam spou na jednom místě a nesnažte se to ohekovat, že pak tam může vzniknout jako podobný chaos jako v základu. Naše single twig bude vypadat tak, že extendujeme nějakou úplně základní šablonu BaseTwig a řekneme, že do bloku content chceme zobrazit post title a big title bude to, co jsme si tam přidali navíc. Pokud prostě máme obrázek, vykreslíme ho, obsah vypíšeme. Takže single.php může být prostě takhle malinký a nemusíte s tím nic dělat. Tak, celkový rozvržení layout, to je to base twig, že máme vlastně věci, které se pořád opakujou. Typu hlavička, patička, možná máte prostě ještě sponzory na každý stránce a vlastně už není potřeba to vůbec řešit, ale stačí to mít jednou na jednom místě a předejít tím duplicitního projektu,
čím víc se naučíte používat base tweak a extendování nějakých bloků, do kterých můžete dávat nebo lepit vlastní obsah, tím méně tam budete mít duplicitního kódu. A v podstatě ta úplně výchozí šablona může vypadat tak, že mám nějaký header, načti mi header.tweak, kde se bude dít všechno, co je v hlavičce, takže menu, logo, vyhledávání, takový ten minikart nebo cokoliv jiného. Pak tam bude samotný body, kde načítám nějaký blok content, to je ten, který jsme před chvílí modifikovali. Pokud tam žádný data nepošlu, tak se mi zobrazí, promiň, žádný obsah nebyl nalezený. Pokud tam je, tak se vlastně to, co extendnu, přepíše to, co bylo původně v tom wrapperu. Takže si můžete být 100% jistý, že nezapomenete na to tam dát prostě, promiňte, nic jsme nenašli, ve vyhledávání vážně nic nebylo, nebo prostě zobrazit hlášku, když nemáte dost eventů a podobně. A pak můžeme třeba vložit footer, ve kterém budeme zase řešit patičku. Takový příklad. V headeru tweak můžeme mít typicky odkaz na hlavní stranu, vyrendujeme nějaký obrázek, vidíme, že máme přístup v podstatě k blog info, link, nemusím s tím nic dělat. Pak si tam vložíme menu, který je úplně stejný jako to, co používáme v patičce. A řekneme mu jako proměnu menu, prostě používej tady to, co mám nadefinovaný v globálním kontextu, načti mi main menu a pošli tam všechny položky menu, co mám. Naopak v patičce použij stejnou šablonu, ale pošli tam menu, co mám uložený jako footer menu. Tak. Tady se bavíme o nějakých globálních datech, jako jsou menu. A to jsou v podstatě všechny věci, které máte na všech nebo na většině stránek typu logo, menu dole nahoře, nějaký widgety, nějaký data z backendu, který používáte tak jako na střídačku a nemá smysl, abyste si je vypisovali v single PHP, v page PHP a kdekoliv jinde. Nejdřív si, a všechno se to vlastně řeší tak, že si zavoláte klásu Timber, inicializujete jí, řeknete, kde najde ty šablony tweak. Standardně se používá templates nebo views, můžete samozřejmě použít cokoliv, obzvláště pokud mícháte ještě starý systém, co jste nepřevedli na tweak do novýho, tak abyste to neměli v jednom adresáři. Nabízí i automatický escaping, který si myslím, že je trochu tricky, protože někdy se vám stane, že vám toho vyescapuje moc a uživatel prostě napíše jenom pomlčku v nadpisu a najednou tam máte nějaký HTML znaky, co jste tam mít nechtěli. Pokud to načítáme přes Composer, musíme ještě zavolat Composer Autoload. Pokud ne, tak to prostě řeší za nás Timber jako takovej. A vlastně samotná magie se děje v klase, kterou rozšíříme Timber Site, kde oni nabízí jakoby takovou startovací šablonu, přes kterou tam můžete přidat své post typy a já nevím, co to všechno, taxonomies, ale v podstatě celá magie je v tom, že si přidáte přes filtr do kontextu ty globální věci, co potřebujete. Takže třeba tady by bylo typicky menu, řeknete new Timber menu, načti mi moje menu, pošli ho tam s hloubkou 2, ať tam prostě nejsou data navíc, přidej mi tam něco mýho vlastního, vrať kontext, celý to zavoláte a tím jste vlastně do té části, která říká get context, dostali ty věci, které jsou přístupné napříč celou tou šablonou. Za mě to má tu výhodu, že máte jasně definované jedno místo v šabloně, kde načítáte svoje data, vidíte, co se s nima děje a víte, kde najít, co se s nima stalo. Že prostě nemáte 10 helper functions, ve kterých se něco vykresluje, něco volá něco, prostě to zavoláte jednou. Nevýhoda může být, že ten tweak jako takový funguje pořád jenom s proměnejma. Pokud si to nějak neohekujete, i takový přístupy jsou, tak prostě tam pošlete jenom nějaký data uložený do velkého objektu, který si zavoláte. Takže nemůžete prostě třeba volat, nevím, get title, prostě si to musíte rovnou připravit, že ten title tam bude. Tak, ukážeme si nějaký příklady, protože všechny takový ty single a podobně, tak tam je to jasný, prostě máte HTML, jenom to uděláte trochu kratší a trochu hezčí, ale vlastně tam není nic úplně příšerného. Ale za mě jako hrozivá věc je Walker. Pokud jste prostě dostali někde od grafika typicky jednoduchý menu, teďka vám to koder nakodil, stačilo mu prostě
4 řádky nebo 5 řádek a má hrozně hezký menu, no, ale vy máte Walker, který sám o sobě je naprosto příšerný. Dostat tam ty třídy, co chcete, vyhodit z toho co třídy, co nechcete, prostě úprava. Teďka pak se to různě noří dohromady, nemáte nad tím moc přehled. Speciálně, když třeba potřebujete přidávat nějakou šipku nebo nějakou akci na to, když je tam ještě submenu nebo prostě něco podobného. A ten Timber s pomocí Twigu vám vlastně umožní si vytvořit vlastní jednoduchý walker, který prostě, když mám menu, tak mi vypiš seznam, pro každou položku v menu vypiš LE class, item classes, tím vlastně dostanete všechny ty třídy, CSS třídy, které vám připraví WordPress, takže o ně nemusíte přijít, pokud si je nechcete filtrovat a chcete, aby třeba to pořád fungovalo s dalšíma pluginama a podobně. Pak si přes href vypíšete link. Teďka si zjistíte, jestli to odkazuje do nového okna nebo ne, vypíšete title, skončíte N4 a UL. Výhodou je, že můžete prostě nořit do sebe rekurzivně soubory, takže pokud tady znova zavoláte include menu Timber Twig, tak vlastně vytváříte hierarchický menu, aniž byste vytvořili něco jako šíleného, co je nepřehledný. Pokud to má stejnou strukturu, můžete to udělat stejně, řeknete, že item jsou tady ty children. Pokud ne, tak můžete mít tady třeba logiku nějakou jinou typu, vykresli mi tenhle obrázek nebo tohle SVGčko, když tam budu mít data. Je to v podstatě jasný? Tak, druhý příklad jsou obrázky, kdy vlastně celkem jednoduše můžu zjistit, jestli má post thumbnail, pokud jo, můžu si vypsat URL, přidat si tomu třídu, prostě cokoliv, co potřebujete, post title nebo src set, v podstatě všechny věci, co vám umožní se na ně zeptat ve WordPressu pomocí nějaký funkce, kterou si ani nepamatujete a vůbec to vlastně nedává smysl, proč si máte pamatovat 10 funkcí, když chcete pracovat furt s tím jedním obrázkem, který byste chtěli, tak ty najdete připravený v Timbru. A má nějaký další feature navíc. První z nich je změna velikosti souboru on the fly. Přes Twigový filtr, kterých je několik, od změny velikosti písmen až po vybírání ze seznamu nebo podobně, tak jsou tam i pro práci s obrázkami. První z nich je resize, prostě se ujistíte, že dostanete takovou velikost, jakou potřebujete. Co se stane na pozadí je, že Timber si zjistí, jestli tady tu velikost obrázku už máte uloženou v Uploads, pokud ne, tak ji vytvoří, pokud jo, tak si ji načte. Takže můžete mít definovaných pár obrázků a vlastně to řeší to, že pokud máte třeba loga autorů nebo klientů, mají nějakou speciální velikost, ale už si nechcete nastavovat vlastní velikost přes Media Images Sizes, protože byste prostě pro každý obrázek, co dáte na stránku, generovali další velikost a zabíralo to spoustu místa, to nepotřebujete. Víte, že se jich tam bude natřídat třeba 10, tak si připravíte takovouhle věc v Timbru. Zmenší se vám to, nenačtete nic navíc, ale vlastně se ten obrázek vytvoří jenom u těch souborů, který se tam vážně načítají. Takže prostě ten objem se zmenší. Když byste se rozhodli změnit velikost, tak se bohužel starý nesmaže, ale zároveň se nevygeneruje prostě, pokud byste dali přegeneruj všechny obrázky, tak to tam prostě zůstane, musíte si je předtím smazat. Další super věc je, že kromě toho, že můžete měnit velikost, tak můžete změnit i formát toho obrázku. Takže si můžete připravit třeba WebP úplně jednoduše tam, kde ho potřebujete. Pokud máte klienta, co rád fotí do PNG, což mě se třeba občas stane, státní správa má moc ráda velmi kvalitní obrazy, tak můžete říct, hele ne, pošli mi JPEG bez ohledu na to, jakou prasárnu tam nahrajou. A nastavíte si, co potřebujete. A vlastně ve výsledku můžete celkem jednoduše udělat nějakou podobnou konstrukci typu if webp, tam já mám připravený, pokud na serveru je vůbec podpora generování webp, tak mi vygeneruj, pokud ne, tak se tím nezabývej a běž dál. Připravím si obrázky. Celkem se mi osvědčilo, že pokud chci resizovat víc obrázků v řadě, tak si nevolat vlastně jakoby ten největší obrázek, že pokud tam máte připravený třeba obrázek na velký rozlišení, co má přes 2500 pixelů, tak ho prostě nechcete zmenšovat proto, abyste vytvořili obrázek na mobily. To je jako úplně zbytečný.
A vlastně to je něco, co vytvořit v PHP pro mě je úplně jako odporná funkce, která pak jako naroste a hrozně blbě se v ní něco hledá, nebo když měníte velikost, tak za mě tohle je jeden z důvodů, proč používat Timber. Tak. Je tu spousta dalších integrací s WordPressem, fungují tam všechny actions a filtry, jsou tam napojený další třídy typu widgets, shortcodes, což je zase bezva věc, že si připravíte třeba svoje menu, necháte ho přidat někde uživatele a jenom si zavolit render Timber menu, něco, co už jsem použila 6x, mám to tam po 7. a nemusím prostě hlídat, že batony vypadají tak, jak vypadají, protože jste do toho shortcodu třeba nakódili vzhled batonu. A pak, když tam chcete přidat nějakou třídu nebo něco změnit, tak procházíte přes hledání všechny místa, kde to náhodou v tom kódu máte. Máte prostě jenom jedno a máte jistotu, že je to stejný. V tom starter team můžete najít třeba to, jak vyřešit, že jsou stránky a příspěvky chráněný heslem. Funguje to moc hezky s ACF, ze kterým si vlastně ono to za vás už rovnou načte ty proměnné, takže pokud máte třeba moje galerie připravený v ACF a máte tam obrázky, tak post.moje podtržítko galerie bude obsahovat IDčka těch obrázků, co jste si připravili, můžete s nima dál pracovat, nemusíte to řešit. Vlastně jediná věc, co tam není out of the box vyřešená, je globální prostě nastavení jako options, ale to si můžete jednoduše přidat přes kontext tam, kde ho potřebujete. Docela slušně to funguje z WooCommerce. Je tam nějaký základ v samotném Timbru. Pokud byste to mysleli vážně a chtěli si s tím hrát, doporučuji, jenom pokud to jako za vás dává smysl, tak si k tomu můžete ještě přeinstalovat přes Composer WooCommerce Integration for Timber, která konečně už řeší moc hezkou věc. A to tak, že když používáte WooCommerce šablony a chcete je mít custom, tak je buď máte připravený v Twiku, což může být někdy fakt oprůz přepisovat logiku WooCommerce, do action tady, do action tam, protože jakmile na něco zapomenete, tak se vám to prostě šeredně vymstí o měsíc později. Ale jde to. Máte tam přístup ke globálním proměnným z WooCommerce pod WooCommerce a tam najdete třeba cart nebo produkt nebo cokoliv jiného. Ale zároveň, pokud používáte Twig a nemáte připravený nebo chcete používat upravený PHPkový šablony pro WooCommerce, proto abyste mohli jenom překopírovat a něco si tam upravit, tak vlastně, když nenajde Twigovou šablonu, tak vám umožní si načíst tu PHPkovou, což bez toho rozšíření se k tomu nedostanete. Tak, do začátku doporučuji si ještě navíc na to, co jsme si tu dostudovali, se podívat na to, jak fungují proměnný, na nějaký proměnný v rámci for cyklu, typu můžete zjistit, jestli je to první položka, co tam máte, poslední nebo třetí od konce, nebo něco, abyste třeba vypsali last row nebo prostě cokoliv, co potřebujete. Je super se podívat po filtrech pro práci s hodnotama. V podstatě cokoliv, co jste schopný si napsat v PHP, typu zmenší mi všechny písmenka nebo tak, tak na to bude mít Twig nějaký vlastní filtr, který můžete zavolat. Ty filtry si vlastně můžete i nad rámec toho psát vlastní. Třeba si napíšete filtr typu vrať mi z telefonního čísla link tel rovná se prostě moje telefonní číslo a doprostřed, tak si to tam přidáte jako filtr, napíšete svislítko a dáte udělej telefon a ono vám to vrátí tak, jak potřebujete. Ukazovali jsme si práci s includes, kdy vlastně vkládáte soubory do sebe, plus je tam ještě jedna možnost a to řešit to jakoby makro, což je taková twigovská podoba funkce, kdy si třeba řeknete, vypiš mi input pole, já ti pošlu, jaký je to type, jak to má vypadat, tak aby to nebylo include, to můžete vyřešit takhle, což už je ale trošku geeky, bych řekla. Tady doporučuji nějaký cheat sheet, který to jednoduše shrne a je to přímo připravený pro WordPress, takže tam vidíte to, co potřebujete. Tak kde můžete začít? To první věc je dokumentace pro Timbr, je moc hezky napsaná, dobře se to v ní hledá. Prostě je to fakt dobrý místo pro hledání informací, protože v těch článkách najdete občas nějaký zastaralý věci, protože se to trošku změnilo. A když byl boom kolem roku 2015-2016, tak oni některé věci zrušili, některé trošku zkrátili, tak doporučuji hledat tady rovnou. Pak samozřejmě dokumentaci k Twigu. Bezvadný
bezvadný článek je tady ta série Kickstart WordPress Development with Twig, který připravil Ahmad Awais, takový ten int prostě s galpem a se všema technickýma věcma. Je to zase moc hezky udělaný, vysvětlený postupně, jak to nasadit. Aha, dobře. Tak pak jsem vám ještě našla související projekty, pokud by to na vás bylo moc, nebo naopak jste k tomu měli výhrady, což se stává, tak třeba On The Go Systems, který stojí za WPML pluginama, tak ty tam normálně Twig používají, ale nechtějí používat Timber, protože by tím nutili vlastně uživatele používat něco, co je spíš pro šablonu a nejenom pro plugin, který může nebo nemusí mít, taky by docházelo k nějakým konfliktům. Tak oni vlastně mají vlastní napojení Twigu na WordPress, který používají, můžete ho najít na GitHubu, takže pokud byste chtěli něco vlastního třeba do nějakého frameworku a chtěli byste to udělat jinak, tak se můžete podívat na oba dva ty projekty. Pak je tam ještě Sprig, což je trošku kratší implementace Timbru, pořád se to tak nějak vyvíjí, ale problém za mě je, že tam ty věci nefungují out of the box a vlastně si to musíte všecko z větší části řešit sami. Tak. Díky za pozornost. A pokud máte nějaké otázky, tak jsem s nima. A ještě jednou připomínám, že vás rádi uvidíme na WordCamp Praha. Pokud jste si teďka řekli, tyjo, takovou přednášku bych taky zvládnul a možná mnohem líp, tak ještě máme pořád otevřený call for speakers do konce října neboli októbra. Tak můžete cokoliv poslat. Děkuju. Nějaké otázky máme na slajdu, tak rovno ide na prvú. Prvá otázka tam bola, ako Timber ovplyvní rýchlosť stránky? V podstate vôbec, tady uslyšíte na přednášce o kešování, pretože to je vec, ktorá sa deje ešte predtým, než to pošlete. Takže pokud používate keš, tak všechny ty Timberové věci, že proběhnou jednou, uloží sa do keše a pak sa to zobrazuje stejne, ako kdybyste to dělali v PHP. Co jsem měřila, tak výhodou šablonovacích frameworků je, že na rozdíl od vás, nic proti, mají vyladěný ty PHP procesy a cykly tak, aby byly optimalizovaný na výkon. Jakože když si to píšete sami, tak je hrozně jednoduchý si ten kód sami zprasit něčím, co není tak jako efektivní, zatímco tady už to jednou napsali, vyřešili a vy si prostě jenom voláte 3 nebo 4 funkce, které tam máte. Takže ve většině případů si myslím, že to bude rychlejší. Otázka číslo 2. Existuje alternativa Timber pre Blade? Nevím, jestli je to úplně alternativa, ale teďka počkáte, já se podívám. Pavol Caban bude mít workshop hnedka po mně, jak přistupovat k WordPressu modernější pomocí Temozis, což je framework, který právě jede na Bladeu, takže tam se určitě můžete inspirovat, jak to udělat prostě pro Blade. Ten workshop je potom v malé sále pri jedle. A potom tam bola ešte záverečná otázka, Unlock. Pracuje Timber dobre s WPML? No, úplne standardne, tak ako PHP, cokoliv, není problém. Ešte má niekto otázku, silný mikrofón? Zanesiem hore. Keď si tam chceš vytiahnuť nejaké konkrétne dáta, na ktoré nie sú spravené funkcie v tom Timbri, ako to riešiš? No, přes kontext. Buď je to niečo, co je navázané na tú konkrétní stránku, takže si je vytáhnu přímo v single PHP tady. Vlastne zavolám globální kontext a tady si načtu post. To sú dve veci, co mi připraví Timber. Ale ja si pomocí toho kontextu môžu tam nacpat cokoliv. A pokud je to věc, kterou chci naopak sdílet napříč více šablonama, tak si to dám do toho globálního kontextu ve functions PHP. A tam si můžu zavolat prostě libovolnou funkci, která mi vyřeší to, že tam budou ty stejné data. V podstatě ta logika je stejná, jako když máš šablonu ve WordPressu a potřebuješ tam dostat vlastní data. Ďakujem. Ešte by som sa chcel spýtať, či je tam možné spraviť niečo, ako opodmienkovať to, že ktorej file inkludneš. Že povedzme, že ak má tento post, také dáta, tak inkludnem tento typ file. Ak má také dáta, inkludnem tento typ file. Jo, to je v podstate, tak ako to tady řešíme s postom mail,
tak by klidně vevnitř prostě mohlo být include tohle, tady by bylo else a include něco jako jiného. Prostě ta logika konstrukcí může být úplně stejná jako v PHP. Lásky? Někdo? Dobré, tak děkujeme Karolínke.